Takže čus borci, vítám vás Peggy a já vás vítám u dalšího videa. Já vím, že prostě jsem třeba bylo nevycházely videa, bylo to z toho důvodu, protože jsem byl nemocnej a já jsem se nějak k tomu střílení nedostal, ale u toho střílení jsem už u konce skoro, ale nečeká se takovouhle novinku, že dneska už víš, teda včera už vyšlo Peggy Pender for Food 23. Tak jsem prostě nemohl odolat a už to prostě, jdem si to prostě zahrát. Prostě jsem to ještě nezapl. Já jsem to ještě vůbec, nebo jo, zapl jsem to, ale prostě jsem rychle jenom si šel zadat jeden můj pack z té minulé pack openeru, aby jsem dostal pack na začátek, aby jsme se mohli otevřít. A uvidíme, budu vám říkat prostě své pojmy, jakože o té hře, jako teďkom. Jak to vypadá, všecko prostě. A prostě jsem si teda říkal, že já si tohle video asi vydám dřív, než to, co bylo předtím. To jsou totiž taky něco o fotbale a přímo o FIFA, takže nic vám už nebudu nic říkat. A to vyjde asi až tak zítra, takže dneska vyjde Peggy Pender a zítra no to video, které jsem měl už dlouho stříhal, které mělo přesně co hodinu, když jsem to neměl se stříhat, takže mě to trvalo docela dlouho. Takže jdeme to zaprout. Jak to tady vidíte teďko, Smok Games 23. Odpočítat. 5, 4, 3, 2, 1. Klamo, tady se hrají z písničky. Trošku slyšíme písničky. Takhle by to mohlo být. OK, snad ta písnička není copyright, jo? Takže doufám, že ne, ale... OK, daily rewards. Jo, včera jsem si vzal těch 3000 coinů a teď jsem vzmu 6000, takže už máme 59 000 coinů. OK. Takže asi klasika, který vidím. Tak tady máme prostě... daily rewardy, takhle důležitý. Teď tady přidali sound settings, takže tady jsou, můžeme slyšet efekty. Písničky tady přidali, jak tady slyším. Kódy, to je stejný, kódy jsou stejné, to je pořád stejné v Peggy Penderu. Cash minigames. Pack and play, to je jasný. Narazeninky taky, už tady, ty jsou tady dlouho, no. Ty si všem nebudeme to vědět, protože to je nějaké zbytečné, mi přijde My Stadium, bro? OK, to už pak vrátíme. Tady máme achievementy, minigames, jo, Fat Quiz, 2048, Game, Club Quiz a Chemistry Memory. Ty vogo, ta chem teď bude vlastně jiná, že, borci tady. Protože to je v podstatě FIFA, akorát, že to je mobilní jakože verzi, takže tady jsou všechny to změny a tak. Tady jsou normálně ty online, to tak jsou tak klasický Seasons, Tournaments, Draftmaster, Champions, Draft Challenge, Squad Predictor. Tak to jo, ukáž, máme tady nějak zrovna nějakého. Joto TV, nám můžeme tady mít a já. Nebudu to tam dělat, takže. SBCčka, tak to je tady klasika. TOTV 2, Concept Squad, Multicell, SBC Collection. To už je v podstatě stejné a to home menu asi je taky v podstatě stejné. Transfer Market, Exchange, My Cards, My Club, Online Draft a PEX. OK, no, tak tady je fakt hodně změno. Takže asi se nám prvně kouknout na ten PEX, co jsem si tady zadal. Aha, máme jich tady víc, jo. Takže 3x Gold Pack, jednou 80x Plus Pack, jednou 81 Plus Pack, 2x83 Plus Pack. Tak to je docela nice, borci, jo, tak asi jdeme to zevřít, tak jdeme na to, bum. Ježiš, to je vlastně to jiné, ty vogo, ty animace jsou úplně všecko jiné. Ty, já to vůbec třeba nepoznám, ještě ty walkouty a takhle to. Aha, sound efekty už přidali, tak to je mega cool, jakože. Hele, asi tady tyto žlutě se necháme, tady tyto prodáme, protože když se nám budou, ty sound efekty jsou. Tak jdeme pokračovat dál. Hermoso, OK.
taková, není úplně moc jakože pohoda karta, jo, ale hele, Premier League se nám bude asi hodit, jakože, tak asi prodám tady tohohle spíš. Máme ještě jednou Gold Pack. 82, teď máme nejvyšší rating, co jsme teď dostali, a to je Kramaric, OK. 80 plus pack. Jo. Majer, tak to můžeme prodat. Hele, já bych to asi nechal, ať máme nějaké, ať můžeme sestavit potom třeba tým, borci, tak jakože, aby jsme měli nějaké hráče na ty pozice. 81 plus pack, tak, je, pardon. 83 Bremer z Juventusu, taky všecko necháme. Ještě jdeme na poslední 83 plus pack dvakrát, jdeme na to. Ty, dobrý banger tam hraje. Guláš, guláš, guláš. Ne! Jsem to udělal. Já jsem takovej, bože, prosím, že to ještě něco pana takového něco. Marco Reus, no, dobré, wow, necháme si to, teď jsme to už nechali, dobrý. Tak jsme otevřeli všechny své peky a máme tady své už kartičky, jako na začátek docela dobrý, jako můžu to fakt takhle říct. Koukneme se na My Club, OK, kids, jo, můžeme si vytvořit tady své to, jo, to je v podstatě stejné, no. Tak máme jako branku. Borci, tak tohle je zatím nejvíc vyčilený můj tým na začátku pack openu for food 23. OK, takže ještě nám chybí teda to LMMčko, ale to nevadí, to ještě doladíme. To jo, tak ty jo, tak stej koukám na ty makers, tak to zatím na začátku nevypadá vůbec špatně, jako můžu to fakt říct, borci. Tak ještě chvilku popojereme a pak se na to vrhneme. Počkej, World Cup! Coming soon, ne! Nevadí, ty jako, aspoň to postupně v dílech budeme zjišťovat, co bude tady nového. A mě zajímá to My Stadium. Lions Color. Aha, tak to asi nechám normálně bílý, protože to je klasika, že jo? Brankařovo, ty jako, to taky nechám, ne, normálně tak. Tak to dáme zelenou, borci, dáme moji oblíbenou barvu. Ale dáme takovou zelenou, já nevím jakou, aby jsme dali, to by vypadalo dobře. Takhle to vypadá dobře. Tifo. Jo, tak počkej, co si dáme? Ty logo, asi dáme, aby to sedělo k té barvě, tak dáme Androida. Android, ty logo! Nice, takže Androida tady máme teďkom schovaný za kameru. A grás. Typ trávníku, jo. Tak asi... Ty jako tady i možnost amerického fotbalu, to si děláš srandu. Hele, já si to nechám tak, jak to vypadá, mně se to tak líbí. OK, tak náš stadion vypadá takhle, borci. S Androidem tam nahoře. Takže asi pohoda, máme stadion hotovej. Ale jako fakt můžu říct, že tento díl Pack Open má fakt hodně jakože... vymožeností prostě, že tady můžeme cokoliv dělat. Takže tady jsme se už tady podívali, a to se budeme nějak moc koukat. Hele, já si zkouknu ještě na package, který máme teďkom takhle, ne moje, ale... Ukáž, takže... Ty jako tady ještě pomalu nic není, ty jo, to nevadí, ale... Hele, asi si počkám do příště, tady budou předvat postupně packy. Hele... Asi se otevřeme jeden pack na video. Pokupíme, otrtíme ty své balíčky, co máme. Sule, tak ty můžu dávat chem Marku Reusovi. Tak to je pohoda, jeboť se to dáme dám. Save all, dobré. Jdeme ještě ke konci tam dát. Máme na toho týpka, yes, už máme, tak dáme tady tohohle. A CBčko, tak dáme místo tady tohohle borce, dáme Suleho. Kamu, Reus má už dvě chem a ten Sule taky dvě chem. Borci, to vypadá dobře, ale dobře. Ale tu chem doladíme příště, až se lépe naučím. Prostě tak já si v téhle hře budu asi šetřit ty coiny, ať můžeme dělat openingy a tak dále.
Takže doufám, že se vám toto video s Pekoupen for 23 líbilo. Já budu moc rád, že dáte like, odběr a uvidíme se třeba u dalšího dílu s Pekoupen for 23. Mějte se, čahoj!